Osaky do Nary dorazíte přímým JR spojem asi za 40 minut. Teď se ho musí odvést. Starověké město Nara, které se stalo kolébkou japonského buddhismu, je dnes hlavně známé kvůli obrovské koncentraci jelenů sika a historickým památkám. Hej, ten by taky chtěl. A pak je tam ještě malinký. V roce 1998 byly některé památky v Naře zapsány na seznam světového dědictví UNESCO. Chrám Kofukuji z roku 669 je situovaný nedaleko jezera Sarusawa. Původně se v areálu tohoto chrámu nacházelo 175 budov, dochovat se jich však podařilo jen několik. Zdejší pětipatrová pagoda v minulosti několikrát lehla popelem. Naštěstí byla vždy znovu obnovena a tahle stávající pochází z roku 1426. V parku Nara Koen je soustředěna většina cenných chrámů a mnoho dalších významných buddhisticko-šintoistických staveb. Kromě toho se po parku prohání stáda krotkých jelínků, kteří se nechávají krmit z ruky. Místními obyvateli jsou jeleni sika považováni za posly bohu. Za 150 jenů se tu prodávají speciální jelení sušenky a jelení je celkem drsně vymáhají, když je u vás uvidí. Celkově je tu spousta jelenů, ale také davy turistů, kteří si svého jelena chtějí nakrmit a vyhodit. Varovné cedule, že jeleni jsou divocí a můžou vás pokousat nebo potrkat, nelžou. Na nás si to vyzkoušeli taky. Au! Vy mrchy! Pojď pryč. Svině. Parej. Parej. Ne. Přestaň mi kousnout. To ti fakt zvalím. Přestaň. Já ti dám deštníkem a bude.
hodně agresivní, že? Tak, hezky provedeme masáž krku. Tak. No. Ještě bedra trošku. Teď to má trošku stuhla. Teď mu to namasíruju. Masné. Hlavně má masné. Jak vypadají ruce po petování jelenů. Jak prasata. A tam jsou záchody, můžeme si jít. Já si ještě zahraju. Bokarata, bokarata. Či to jelen je? Kapibary. Ještě mu to namasíru, má to tam stuhle. Takhle kolem páteře. Co, dobrý? Namasírováno? Stojenů. Nával stojenů. Ten jelen právě přišel přes přechod. Je fakt, že se teda rozhlídnul na obě strany. Zčichoval, že je červená, vůbec mu to nevadilo a šel. Pohoda. Blíží se ke mně skupina jelenů. Co asi chtějí?
Nejzajímavější památkou Nary je největší dřevěná stavba na světě, chrám Todaiji, uvnitř kterého se schovává 15 metrů vysoká bronzová socha velkého Budhy, která je největší svého druhu na světě. Na její dlaňce prý vejde 14 lidí. Pozlacená socha Budhy je odlitá ze stovek tun bronzu, rtuti a rostlinného vosku. Kvůli neustálým epidemiím a častým přírodním katastrofám dal císař Šomu postavit tuto sochu, která měla Japonsku pomoci. Na jeho stavbě se podílela skoro polovina tehdejšího Japonska a spotřebovala se takřka veškerá produkce bronzu, a to tehdy zemi velmi těsně přiblížilo k úplnému bankrotu. Při požárech a zemětřeseních několikrát spadla hlava, a nynější pochází z roku 1692. Za Budhou je nevelký otvor vyvrtaný do dřevěného sloupu. Traduje se, že kdo se otvorem dokáže protáhnout, dosáhne nirvány. Velký Budha je uložen v ústřední síni chrámu Todaiji, která musela být v minulosti několikrát opětovně postavena. Rozměry chrámu jsou kolem 60 metrů na 50 a 50 metrů. I když celý chrám z roku 1709 dnes dosahuje jen 2/3 původní velikosti, je stále největší dřevěnou architektonickou památkou na světě. To vypadá asistované prolízání. A věřím, že ho vytáhnu. Vidím hlavu. A teď se nám tam šprečnu. A je venku.
Štěpán je úplně hotový. Jsme v Naře, je poledne a je tady takové vlhko, že jsme úplně uvaření. Naštěstí nikomu to nevadí. Snad nejznámější a nejvíce fotografovanou šintoistickou stavbou v Naře je velká svatyně Kasuga. Původní budova byla dokončena roku 701, ale aby byly dodrženy principy rituální čistoty, musela být každých 20 let zbourána a nově postavena. V průběhu staletí se tak stalo nejméně 50krát. Dnešní budova však zůstává od roku 1863 nezměněna. Svatyni obklopuje původní nedotčený prales a přístupová cesta k ní je lemována kamennými a bronzovými lucernami, kterých má být na 3000. Se skladuje moderně a takhle se skladovalo kdysi. Pan se to snaží vyhnat. Thank you.
je specialita pro tebe. Jdeme takhle na rou a našli jsme obchod s lápkami a je tady echino. A jiné kousky. Yeah.